Lidi, máte rádi golf? Máte? Máte rádi golf, to je skvělý. Tak se chyťte za ruce s touhletou hrou a běžte někam do p***e, protože tahle hra je hrozná. Každopádně, jo, vítám vás u další epizody ze hry Golfing Over It. Dostal jsem se tady k panu nosorožci, zjistil jsem, proč mají ty paruky, protože tahle ta část se jmenuje Anime Animals, jo. Takže prostě kvůli tomu jim všem dal paruky, blondětý, modrý, růžový. Jsou to vlastně všechny moje podobizny z minulosti. Každopádně jdem zkusit to vyprogresovat, jdem zkusit se dostat někam dál, než jsme byli minule ideálně. Byli jsme u toho hradu, což tak zjišťuju, byla jedna z celkem těžkých částí. Údajně je to část, na který budu ještě jako hodně padat a tady bych neměl chodit sem do Trošku jsem se toho bál, ok, nebudu lhát, trošku jsem se bál toho, že tam spadnu z té díry. Každopádně jdeme tady na pana Petra, na pana Žraloka a jdeme se dostat nahoru. Ok, tady by to mělo být celkem easy, tady jste pojištěný fakt z hodně stran a tady by mělo být fakt celkem těžký spadnout, takže snad to nezakřiknu. O, hvězdičko moje milovaná, fajn, hurá na tady tu paribu, ta byla celkem těžká na hit. Ok, dobrý, easy peasy, malej hit. Zpět do loďky a jsme opět na horách. Ej, let's go, jsme opět na horách. Posledně jsme spadli úplně z nějakého místa. Já mám pocit, že jsem přestřelil nějaký ten ostrůvek tady posledně. Já se to fakt bojím, že to nechci znova přestřelit. Rozumíte mi, doufám, že jo? Rozumíte mi, lidi. Jo. Potom, co se mi stalo posledně, fakt jako není to 5 minut na to se sem dostat. Musíte fakt hodně střílet nahoru a doufat, že se od ničeho neodrazíte. Já bych se možná na ten ostrůvek tam úplně nalevo možná i vykašlal, jako, ale... O, pojď, yes, Vedry, ty seš tak dobrý. Albatros. Cause I'm an Albatros, O, to je holka? Já jsem myslel, že to je princ. Aha, takže tam je příběh, dobře. Takže my ji nechceme zabít, ale nespozoroval jsem, jak ji můžeme přesně zabít, ale... O, ty kokos! Pozoroval jsem, jak ji můžeme přesně zabít, ale... Přišli jsme o princeznu. Mission failed. We'll go next time. To je blbý. Ne. Jo, tohle tu část jsem viděl ve videích. Když půjdete sem dolů, tak spadnete. Spadnete velice ošklivě. Ok, spadnete velice ošklivě. Velice ošklivou smrtí zemřete. A to přece nechcete. Takže, teď musíme vyskákat na ostří nože. O, ne. To je v p***i. Aha, to řekni ty mě. To jo. No jo. Dobrý. Tak skvělý. Tohle bylo úžasný. No nic, já se prostě zpátky nahoru, vypnu kameru, protože se mi vybije za tu hodinu. Lidi, já jsem měl dneska streamovat Fortnite, ale mám pocit, že vzhledem k tomu, že potřebuji natočit tohle video, tak se to nekoná. Kdybyste se ptali, proč tady jsou Fortnite streamy, tady máte vysvětlení, jo, v téhle hře. Lidi, to se na to podívejme, jsme tam, kde jsme byli na začátku epizody, tomu říkám progresová epizoda, progresivní uvažování, ok, dobře, takže, tahle ta část je easy, tady nemůžete spadnout, že jo, ok, už jsem se lekl, akorát přemýšlím, jak se odsaď dostanu, asi budeme muset udělat tohle a, ok, tohle funguje, čau Péťo. Ty mě podržíš, že jo. Tady želvičky jsou easy, ty vás držej, stejně jako držej želvy naší plochou zemi. Tak držej tečko mě. Tady opět Doris od Menta, ano. Že já jsem tu kameru zapínal, proč já jsem ji zapínal do prčic? Ach jo. First try lidi, koukejte, jo. Koukejte, všechno first try dám. Já se teďko věřím, já se cítím. Hopla, oh, fuck. Fuck. Tohle je nejhorší část pro mě zatím. Tohle je prostě... Prosím, zavolejte odbornou psychiatrickou pomoc. Wow, lidi, kdo by to byl řekl? Ten progres nám udělat zpátky trvalo pouze 30 minut, takže mě teď sledujte, jak budu hrát 2 minuty a opět to všechno zase ztratím.
Auí, 2 minuty jsou ještě možná hodně optimistický přehled, ale hej, budu se snažit to netrounout okamžitě. Oh, můj bože, ok, princezna už je mrtvá, takže vlastně na tomhle vůbec nezáleží, to je úplně jedno. Jo, rip, já nevím ani, jestli to mám říkat princezna, ale jo, jsme opět na hradě, God bless, ok, zkusíme, ne. Kámo, tak tohle nemohlo dopadnout líp. To, o, oh, lidi, tohle je, oh, kam se hrabou orgazmy, ok. Ok, já prostě nevím, jak naložit s touhle částí, ty spajky tady jsou úplně nejhorší část, protože vy nikdy nevíte, jak se odrazíte, ok. Zkusíme se teďko po každý, ok, to je dobrý. Ok, to není dobrý. Já se zkusím po každý odrazit přímo za ten meč, ne, ne, ok, to nevyšlo. Ok, opatrně. Tak to jste se zbláznili sem, že se mám trefit, ne? Ok, musíme prostě jít jolo, musíme prostě jít jolo. Lidi, já jsem tam, jsem na Tower of Swords. Máme achievement, to je progress, ok, takzvaný. O tom jsem slyšel v bajích, ježiš, tam nahoře je drak nebo co. Ok. Ok. Ok, zkusíme toho draka přeskočit celýho, myslím si, že to bychom mohli dát. Trošku se bojím, že na mě začne řvát nebo tak něco, ale snad se to nestane. Ok. Tady je velký tenisový míček. To mě taky zajímá, proč si tuhle hru udělal, lidi, já nevím, jak se tam do té díry mám trefit. Bože, já se tak bojím. Já ho nechám se vykecat, protože já fakt nevím, co on mi tady chce říct. Já to chci číst, to možná může být důležitý. Až takhle na tom pracoval. Ten se to fakt musel užívat. Nice. To je romantický. Ok, jdu zkus vyskočit, lidi. Ok, to je dobrý. To je v pohodě. Ok, zkusíme vyskočit tady nahoru. Ok, opatrně. Budem opatrný. No. Ok. Ty vole, draku, já tě miluju. Miluju draka. Totálně miluju tohohle drakouna. Drakouna šmakouna. Ne, zůstaň. Ty vole, tohle je tak stresující, lidi. Tady jakákoliv chyba vede k totálnímu finishi, totálnímu konci, ok? Jenom jako, abyste měli přehled, takže... Yes, tohle je správná rána. Tak já doufám, že... Ok, skoro jsem tam, já bych tam byl, kdybych to teďko nepokazil. Jenže, mě by zajímalo, já si myslím, že já můžu odsaď se dostat přímo na tenhle ten kráter. Oh, můj bože, lidi, tohle je real progress, ok, my to teďko dáváme. Ok, jsme na kráterech, teď jdem na planety. Oh, ne. Ty kok, prosím, drž se. Oh, ale teda nevím, jak dám znova tenhle jump. Upřímně, tohle byl jeden z těch těžších tady na tom místě. Já se fakt bojím, lidi. Tohle je těžký. Oh, já jsem to skoro byl. Pojď mi. Ne. A je to v ryti. Ok, není to v ryti. Dělám si srandu, lidi. Já jsem vás jenom prankoval, ale stejně jsem z toho vystresovaný. Ne. Pič. Pošlete pomoc. Lidi, podívejte se, kde to opět jsme. Máme další pokus na našem střílení do dírky a... Ty kokos, já jsem dobrý. Já jsem zase úplně pyšnej normálně. Ok, opatrně tady to je krásně rovný, takže tady není na čem spadnout. Tady není co pokazit. Tak, jdeme opět na dráčka. Dráček, šikuláček. Dali jsme ho na poprvý. Dobrý, tady nesmíte dát velkou. Ale ani ne malou, ok, takže už jsem malinko větší, yes, přesně takovouhle, tak tady myslím, že je ok. Viděli jste to? Ty vole, já jsem, lidi, já bych měl ty steroidy přestat brát normálně, ne, to nevadí, ne, v pohodě.
OK, to je v pohodě, to není, to není. Ne. OK. OK, to mohlo dopadnout podstatně hůř. Teda nevím, jak opět dám tu část s tím trefováním se do díry. To si vůbec nejsem jistý, jak bude probíhat, jestli se k ní vůbec dostanu, OK? Tady se jednou odrazíte od těch podělaných mečů a jste v řiti. Zasyč, prosím, ať zasyčí. To je hrozný, protože lidi, moje kamera vydrží půl hodiny za hodně optimistických podmínek. Reálně spíš vydrží tak jako 10-15 minut, než se začne přehřívat a vypne se. Takže já tu kameru musím vypínat, když natáčím něco dalšího a jo, já už tady natáčím 40 minut, ale reálně z toho ve videu je, já nevím, kolik, 5? Myslím si, že jestli jsem na 5 minutách, tak to je hodně optimistické. Teď zase spadnu dolů, ne, nespadnu, easy. No dobrý, tak já se jdu dostat zpátky nahoru a jdem to zkusit znova, protože dneska jsme ještě neudělali žádný progres. Fucking hell! No tohle, to je prostě stejná věc jako v Getting Over It, že máte pocit, že tahle hra je extrémně nespolehlivá a nepravidelná. Vy občas tady ten strom přeskočíte, občas ne. Prostě vůbec nemáte tušení, jak, jestli se tady na něco dá spolehnout, na nějaký play. Teď prostě taky nevíte, jestli spadnete, nebo nevíte, jestli nespadnete. Jedna věc, co jsem se naučil, že tady je fakt užitečný tady to celý přeskočit a když se vám to povede, samozřejmě, když nespadnete jako takhle teď, já, tak je to fakt skvělý. Jo, to jak jsem mluvil, lidi, jak jsem o tom mluvil, tady ta část tak je úplně skvělý, když to přeskočíte přímo až takhle na toho orla a tady se musíte vykatapultovat přímo po směru jeho křídel, musíte přímo to prostě střelit, úplně moje fiknout. Tady už je to víceméně easy, tady prostě jenom se musíte ostřelit za její ouška a tady musíte to dát celý naraz, trošku se sklepnout a jste v prdě. Hehehehe. O, oh, ne, ok, dobrý, nespadl jsem úplně dolů. Ok lidi, jsme opět u hradu. Tyhle ty kopečky, jo, ty jsou relativně easy, jenom nesmíte spadnout na blbou část, ale nemůžete skipovat zrovna tady ten. Je dobrý, že vy do toho můžete mlátit neomezeně krát do toho míčku, takže prostě jo, když se vám zachce si to prostě takhle pomaličku srovnávat. On tady lítá extrémně vysoko ten míček. Já třeba tady do toho skoro nemlátím a prostě on lítá fakt jako moc vysoko. No dobrý, opět jsme u meču. Takže mi držte palce, ať teď jsem tu udělalo něco úplně random totálně, ale dobrý, ok, jsme u další rukojeti. O, ne, o, yes, dostali jsme druhou šanci lidi, dostali jsme druhou šanci. Většinou když spadnete sem, tak jste v čudu, ale, no, a teď jsem v čudu, rip. Yep. Ne, ok, o můj bože, já mám dneska nějaký extra štěstí. Fuh, já to fakt pokouším, hej. Já to fakt pokouším, ale teďka upřímně jsem neměl tušení, o co se to mi to stalo, takže fakt nevím. No dobrý, ok, další část u meču. Ne, no tak jsem Briti. Kámo, jak je možný, že mi to teďko tolikrát promine ta hra? Předtím prostě mi to neodpustilo sebe menší chybičku. A teď mi to promine každou takovouhle hovadinu, jo. Jako já to beru, hej, já to beru. O, ne. Já prostě nemám dobrý odhad na ty úhly a na sílu té rány. Ok, to je můj hlavní problém, že nemám odhad na sílu rány, vůbec prostě nevím, jak silně do toho musím praštit, aby se něco stalo. No, teď prostě jsem to třeba vůbec nechtěl sem dovnitř, ale skoro to vyšlo. Ok, skoro to vyšlo. A ještě nechápu, jak je možný, že jsem odsaď nespadl. Upřímně, jsem s tím 100% psychicky smířený, že odsaď každou chvilku spadnu, ale yes, ok. Ne, nepadej úplně dolů. Bože. Ne, já to vždycky chci komitnout až na to úplně nejvíc nahoře, ale tam to prostě mám pocit, že ne. Zůstaň, hodná svině. Oh, to bylo tak těsný, ok. Tak to jsem extrémně podělal. Ne, já se tam netrefím lidi. Moc pozdě, a teď jsem dole. No, nejsem úplně dole, to je pozitivum. Už máme hodinu, už natáčím hodinu a přehřívá se mi kamera, skvělý, já tady mrznu, já mám otevřený okna, je tady podle mě tak 5 stupňů a mně se přehřívá kamerka, skvělý. A ok lidi, tohle bude dneska můj oficiálně poslední pokus, protože na žádný další nemám prostě a jednoduše mentální kapacity, takže držte mi palce, budu to teďko fakt tryhardit, ok, budu teďko fakt
Mega tryhardit a... OK, dobrý, to je dobrý začátek. To je skvělý začátek, to je skvělý začátek, OK? O můj bože, prosím, prosím, neodraž se teďko nějak pitomně, jo, nedělej žádný blbosti. Budeme teďko opatrní kluci, neuděláme žádnou nesmyslnost, OK? Tady pomalu na dráčka, OK, dráček nesmí... Dráčka nesmíme vystrašit, tak tady na toho dráčka takovouhle ránu, ne, ne, ne. OK. OK, malinko se posuneme zpátky sem. A střelíme to na něj tak nějak středně, OK. Boom. To nevadí, to nevadí, já si myslím, že z té vesmírné lodě to zvládneme na ten meteorit úplně v pořádku. Ne! Fair enough. Byl bych radši, kdyby mě vyzvedl úplně ze spoda, ale jo, možná bychom spadli úplně dolů, kdo ví, kdo ví, OK, tohle je v pohodě, tohle je v klidu. Musíme dávat menší rány, když skáčeme tady z těch meteoritů. Tak, tak, jdeme na planety a tady, tady na těch planetách musíme být opatrní, OK, tohle je, to jsou, to nejsou naše planety, bohužel. Máme tady DNA, okay, já doufám, že tady to celý je hmotný, to DNA. OK, tady nesmíme spadnout do díry u DNA. To zatím zvládáme skvěle. Tohle je velká, jedna velká houpačka, klouzačka. Tam máme nějaký Saturn, nebo co to je. Tady předpokládám, že musíme nahoru. A tohle je buňka... Čeho? Buňka... Teda, to je nějaká taky hvězda rozebraná. Tady máme sluníčko. OK, sluníčko bude předpokládám trošku triky, ale nic, co bychom nezvládli. Lidi, my to hru, já vám to říkám, my to dneska dohrajeme. O, ne, ne. Monka S. Monka S. Já, ono, když si řeknete, že je to poslední pokus, tak prostě... Vy na to mentálně budete mnohem víc ready, mi přijde. Ne, no, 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 žádný hovadiny. OK, žádný hovadiny. Možná bychom neměli skákat na to slunce, možná bychom měli skákat rovnou tady nahoru. OK, mozeček. Mozečky já mám rád. To je, sice žádný nemám, ale mám je rád. Tady nahoře skeleton. Skelík. OK, lidský tělo, zatím jsme nespadli. Něco tam bylo napravo, ale já opravdu, jak říkám, já teďko nemám úplně... O, to je romantické. To je romantika. Tak, skočíme tady slečně na vlásky. Tady nahoře máme nějakýho utíkajícího... Mužíka, mužíčka, dva utíkající mužíčky, jsme na jejich nohách, OK. Tak, co máme tady? Teď ho zase bude kecat náš Alva Majoránka, majonéza. Jsme blízko, nebylo to tak hrozný. Except for okay. The rewarding feeling you might experience for overcoming or avoiding an extra bit of challenge. Takže si můžeme vybrat lehkou cestu a dokončit to ještě teďko. A nebo si trošku zkomplikovat život. Neuděláme žádnou nesmyslnost, OK? Žádnou nesmyslnost. Lidi, já už jenom, o ne, o ne. Skvělý. To je paráda. Jo, já vám děkuji za to, že jste se díval na tohle video. Ocením, když dáte palec hore. A... Mějte se krásně. Na rozdíl ode mě. Čau.